Dobrý den. Zamysleli jste se někdy nad tím, kolik mikroplastů se skrývá ve vodě, půdě nebo v potravinách, které denně konzumujeme? Jsou skutečně všude kolem nás a dokáží nás ovlivnit? Právě těmito otázkami jsem se zabýval ve své středoškolské odborné činnosti a na konci tohoto videa na ně budeme znát odpověď. Základním stavebním kamenem všech mikroplastů jsou tzv. Polymery. Látky, které se v přírodě běžně nacházejí například ve formě DNA, proteinů nebo polysacharidů, anebo jsou synteticky připravované. Takové polymery poté můžeme v našem okolí vnímat například ve formě polyetylenu, polypropylenu, PVC nebo PMMA. Mikroplasty jsou tedy plastové částice o velikosti odpovídající 1 mikronu až 5 mm. Nejmenší mikroplastové částice mají podobnou velikost jako bakterie a tudíž jsou pro naše oko neviditelné. Mikroplastové částice se do životního prostředí dostávají dvojím způsobem. A to buď tak, že jsou záměrně vyráběné například z průmyslových brusek, nebo že jsou úmyslně přidávané do kosmetických výrobků, anebo sekundárně, kdy působením mechanického odírání, například odírání pneumatik, se dostávají do životního prostředí. Cílem mé práce nebylo pouze charakterizovat mikroplasty, které nás obklopují, ale také najít efektivní separační metodu mikroplastů z životního prostředí a jejich následnou analytickou metodu pro stanovení chemického složení. Vzorky byly odebírány ze 4 médií životního prostředí, a to z vody, půdy, potravin a masa. A jejich následná separace mikroplastů byla prováděna podle typu vzorků buď za pomocí flotace, filtrace nebo enzymatických úprav. Následná metoda analýzy vzorků probíhala za pomocí Ramanovy spektroskopie spojená s optickou mikroskopií. Ramanova spektroskopie je nedestruktivní metoda, která určuje chemické složení daných částic na základě rozptylu monochromatického světla na povrchu daných částic. Abychom zjistili, zda vše funguje tak, jak má, bylo zapotřebí udělat takzvaný zkušební experiment, který měl dokázat, zda se dobře měří montáže, zda se dobře měří spektra a následné vyhodnocování chemického složení mikroplastů. Na kovovou destičku byly nastrouhané 4 typy plastů. Zde už můžeme vidět jedno z naměřených spekter, jedná se o spektrum polypropylenu. Jde vidět, že na spektru jsou viditelné píky a spektrum je bez šumu v pozadí. Tudíž jsme tento experiment mohli považovat za úspěšný. Všechny vzorky byly upravovány pomocí filtrace, běžné filtrační aparatury spojené s filtrační soupravou Millipore, která je složená z nerezové nálevky a stříbrného filtru, který dokáže zachytávat mikroplastové částice. Dohromady bylo odebráno 12 vzorků vody z různých vodních prostředí, ať už to byla voda destilovaná, voda ze studánky či odpadní voda z čističky odpadních vod. Velmi důležitým vzorkem byl vzorek z konvice, která obsahuje filtr, který by měl údajně zachytávat mikroplastové částice větší nebo rovné velikostně 0,1 mikrometru. Do vzorku byly úmyslně přidané mikroplastové částice s cílem zjistit a ověřit funkčnost filtru. Mikroplastové částice prošly filtrem bez potíží, zatímco milimetrové částice se zachytávaly na svrchní vrstvě filtru. Tudíž z toho vyplývá, že mikroplastové částice se ukládají do přefiltrované kapaliny, kterou potom pijeme. Podobných výsledků jsme také dosáhli při vyzkoušení, jak moc efektivní je filtr odpadní vody z pračky. Zjistilo se, že mikroplastové částice syntetické látky, která zde byla praná, projdou filtrem bez větších potíží, zatímco milimetrové jsou zachytávány. Důležitým výsledkem pro nás byl i výsledek kojenecké vody. Před jehož filtrací bylo několikrát mechanicky otevřeno a uzavřeno víčko láhve, aby se nasimulovalo spotřebitelské prostředí. Při následné analýze vzorků byly nalezeny dlouhé částice vysokohustotního polyetylenu, což je polymer, který se používá na výrobu víček. Z toho lze usoudit, že mikroplastové částice se dostávají do kojenců už v takhle raném věku a že lidské tělo je kontaminováno mikroplastovými částicemi. Co se týče vzorky
vzorků půdy, tak ty byly upravovány podle již zmíněné flotace. Největší kontaminace mikroplastů poté byla nalezena v půdě ze skládky, kde tedy lze usoudit, že mechanické vlivy životního prostředí, ať už déšť, vítr či samotný rozklad odpadů, přispívá k akumulaci mikroplastových částic do půdy, kde se tyto částice sedimentují. Co se týče například půdy z koryta řeky, u které jsme si mysleli, že zde kontaminace nebude zas tak vysoká, tak se nakonec zjistilo, že je zde velká koncentrace polyetylen tereftalátu. Myslíme si, že to může být způsobeno povodněmi, které probíhaly minulý podzim a proto se půda kontaminovala mikroplastovými částicemi. U vzorku potravin, konkrétně u vzorku mléka, probíhala jeho úprava enzymaticky pomocí enzymů lipázy, proteáz a amyláz. Mléko bylo následně ultrazvukováno a zde už můžeme vidět finální produkt. Podobně jako u kojenecké vody se v mléku bylo nalezeno velké množství vysokohustotního polyetylenu, což nám opět potvrzuje naši hypotézu o tom, že mechanickým třením plastu o plast se opravdu uvolňují mikroplastové částice do kapalin. Co se týče vzorků masa, tak ty byly upravovány pomocí hydroxidu draselného a následně ultrazvukovány v ultrazvukové vaničce za přítomnosti peroxidu vodíku. Největší koncentrace mikroplastů byla v bránici prasete domácího. I přesto, že bránice není průmyslově zpracovávaná tkáň a tudíž nedochází k takovému kontaktu s plasty, tak zde bylo nalezeno velké množství polyetylen tereftalátu, gumy, polypropylenu a polyetylenu. Domníváme se, že prase mohlo být kontaminováno skrze potravu či skrz technické stroje, které na velkofarmě pracují. Toto otevírá otázku, zda se mikroplastové částice mohou akumulovat i v bránici lidské. Rozdíl byl například i u vzorku mezi panenkou ze soukromého řeznictví a kýtou z Teska. Panenka nebyla mikroplasty kontaminována v takovém množství jako kýta. V kýtě byly nalezeny například částice polypropylenu, což je polymer, ze kterého se vyrábí vakuovací folie. Tudíž lze usoudit, že stačí jenom k tomu, aby došlo ke styku tkáně a polymeru a tím dochází k přenosu mikroplastových částic. Zde můžeme ještě jednou vidět všechny přefiltrované vzorky. Také bylo zapotřebí pracovat s dvěmi softwary. Se softwarem Wire, ve kterém se skenoval povrch vzorku do tzv. Montáží a také se zde měřily spektra jednotlivých plastů. Následná analýza částic už probíhala v softwaru Particle Analysis. Zde můžeme vidět například jednu nalezenou částici. Těmto částicím se zde potom měřily i spektra. Zde můžeme vidět naměřené polymerové spektrum z softwaru Particle Analysis, konkrétně se jedná o spektrum silikonu. Výsledky tedy prokázaly, že životní prostředí je kontaminováno mikroplasty skrz všechny média, ať už se jedná o vodu, půdu, potraviny, tak i o tkáně živých organismů. Mikroplasty se dostávají do životního prostředí skrz různé zdroje, ať už na spotřebitelské úrovni, tak i na průmyslové. Nejzastoupenějším mikroplastem ze všech vzorků byl polyetylen tereftalát s celkovým počtem 62 nalezených částic ze všech vzorků. Na druhém místě byl potom polymetyl metakrylát s celkovým počtem 47 částic. Je důležité zmínit, že jsme pracovali s destilovanou vodou, ve které jakožto první vzorek bylo nalezeno 5 částic gumy, tudíž tyto výsledky mohou být lehce ovlivněné. Závěrem bych chtěl říct, že všechny cíle práce byly naplněny. Prokázalo se, že námi zvolená separační metoda a následně i metoda analýzy chemického složení mikroplastů se jeví jako efektivní. V budoucnu je zapotřebí přijít na to, jak je možné zamezit šíření mikroplastů do životního prostředí, anebo jak je eliminovat z něj. Tato středoškolská odborná činnost také otevírá otázku o tom, zda mikroplastové částice mají schopnost navazovat toxické látky či biologické patogeny, které by poté v tkáních mohly
vytvářet třeba nějaká zánětlivá onemocnění či oxidační stres. Já už bych chtěl jenom závěrem poděkovat panu Janu Přibylovi za odborné vedení mé práce, panu doktoru Martinu Fialovi za poskytnutí vzorků bránice prasete domácího a v neposlední řadě také CEJTECu a Masarykově univerzitě za poskytnutí možnosti vést svůj vlastní výzkum. Já vám tímto děkuji za pozornost. Děkuji.